Pro středočeskou galerii GASK v Kutné Hoře připravil svoji rozsáhlou autorskou výstavu Prokop Bartoníček. Jeho site-specific instalace, vytvořené přímo pro jedinečné prostory barokní lékárny a lázní jezuitské koleje, balancují na hraně technologického průzkumu a konceptuálního umění. Výstava má název 49 stupňů 56 minut 822 vteřin severní šířky a 15 stupňů 15 minut a 870 vteřin východní délky, což jsou souřadnice výstavní síně. Tady mám projekt laserových sítotisků, který vlastně docela dobře kombinují úplně poslední technologii s nějakým tradičním řemeslem a to mě na tom taky baví. Já jsem měl už nějaký čas takový nápad, že by mohlo být zajímavý vzít ten náš UV laser projektor, který jsme dali dohromady s mýma kolegama z mýho studia PB Lab. A mě napadlo, co kdybych tím vytvrzoval fotocitlivou emulzi sítotiskových sít. A ono to fungovalo. Jak mě třeba znají lidi poslední roky, tak jsou to zase po delší době nějaký, řekněme, tradičnější výstupy, které si můžou pověsit na zeď. Tady třeba zrovna, to je taková reminiscence na tu instalaci ve Vojanových sadech na fosfor 360 verze B, kdy jsem použil úplně ty stejné data, které jsme měli na tu projekci, na to mapování těch objektů fosforových pro ten osvět těch sítotisků. U tohohle tisku jsem pro ten osvět použil křivky, který jsem měl původně na vyřezání jako tvarovaných zrcadel projektu Mirzaik Now, kdy jsem výpočtem deformací zrcadel na základě jejich umístění dokázal, aby vlastně v nějakou chvíli to slunce odrazili a vytvořili nápis teď a pak se zase dál rozpadli. Tak jsem si chtěl udělat takovou vzpomínku na ten projekt, který mě i kolegům dal hodně práce a udělal jsem vlastně pár tisků, který používají přímo ty čáry z těch zrcadel. K té instalaci vedle je to takový dost jemný, zejména teda to vyžaduje trošku trpělivosti. Většinou ty lidi, jako když vejdou do té tmy, tak nedají úplně čas tomu se rozkoukat v té tmě. Ale když tak udělají, tak vlastně vidějí to, jak ten stejný laser projektor svítí do poměrně velké vodní hladiny. A vzhledem k tomu, že to akvárium má vlastně na svých stranách jako upevněný dva velký elektromotory, který čeřejí tu hladinu, tak vlastně i ten paprsek, který se odráží od tu vodu, se deformuje a vykresluje různý jako tvary a struktury do desky, která je tam v prostoru upevněná. Ta deska má právě na sobě opět zase fosfor, takže zase se jedná o nějakou určitou paměť materiálu. Mně se líbí pracovat s novýma technologiemi tak, abych trošku jako upozadil tu jejich sterilitu. A baví mě, když se člověk dostává trošku k takovým těm jako přirozeným organickým jako chybám. Paměť toho materiálu, tý se vlastně dotýká i ta třetí instalace. Tam vlastně jednoduše člověk strčí hlavu do bedny a vzhledem k tomu, že se v té tmě vlastně jako rozkouká, je takový citlivý, tak netuší, že vlastně má tvář přímo proti zrcadlu. V určitý chvíli ta instalace jako zaregistruje, že tam je a velmi silně mu bleskne o to zrcadlo do tváře. Přičemž vlastně na zlomek vteřiny divák vlastně vidí sám sebe. Tím se stane to, že vlastně zůstane jeho obraz v jeho sítnici. Takže on vlastně 10 vteřin vidí jenom sám sebe a myslím, že to tak trošku souvisí s těma dalšíma věcma.